Dobrý den, přeju, milé děti. To jsou krásné, šikovné děti. Položte to sem čerty. Tak jsem opět rád, že jsem se za vámi dostavil. Jste také rádi, že jsem za vámi přišel? Ano. Nebojte se, čerte. Nebojte se. Tak, jak se daří? Dobře? Ve školici se vám líbí? Jo. A posloucháte paní učitelku? No, ne. Já jsem kolikrát viděl, že se tam až zazlobíte. Takže jak to je teda? Jak to bývá? Posloucháte? Posloucháte? Posloucháme. Ano? Já jsem tě viděl, ty posloucháš akorát za dveřama. Tak to jo. Tak co by vám ještě pověděl? No co vy mě vlastně povíte, dětičky moje? No, my něco povíme, že? Povíte nějakou básničku aspoň umíme? Jo. Prosím? I písničky, tak si zaspíváme a povykládáme si básničky. Může být? A budete všichni nebo každý zvlášť? Tak všichni, tak dobře, tak mě potěšte nečí teda. Tak něco zaspívajte krásného. Umíme? Přišel s čertem na koláč. Mikuláš, přinesl nám zimní čas, přinesl nám bílý sníh, pojedeme na saní. Mikuláš, přinesl nám zimní čas. Vidíte, jak se to čertovi loubí? Ani čerty v pekle nemají takovou krásnou hudbu. Čerte, nechoď k nám, nemysli si, já tě znám. Čerte, ty mě zlobíš, vím, že dětem uhlí nosíš. A kdyby nám někdo něco vzal, ty bys nám to čerte všechno vzal. No to je krásné toto. To je krásné. Tak jako? Co mě ještě povíte? Kdo umí na tu básničku sám? Kdo přijde? Tak pojď řec, pojď sem. Pojď řec. Pěkně do ucha, víš? Já už jsem takový starší, musíš pěkně na mě. Žádný. Ne. Tak kdo mě poví ještě nějakou básničku sám? Ticho, nedívej se. Co? Děti. Tak pověz. Dívej se, všetky děti dány sedí. Pověz to, no, pověz. Já jsem to zapomněla. Děcka, pomožte Káje, tu básničku Anděličkovi. To nevadí. No? Podívejte, děti, do pánové zpívá, různé vlasy, Andělíček je to asi, na hlavě má měsíčku, svítí si na cestičku. Přiletěl se sám, Andělíček sám. Už to vidí. No ano, to umíte to krásně, umíte to krásně. A ukažte mě zubky, jak si čistíte? Ukažte zubky, si čistíte? Oj. Já si je čistím. Ano. A jinak co? Všichni jak štáb? Nebo ne? Jak to vypadá? A s jídlem, jak to tady máte? Kdo sní všechno? A kdo vracá? Kdo nedojí? Ale zeleninku. Zeleninku nepapkáte? No, zeleninka je důležitá, abyste byli zdraví. To jako opravdu. Kdo má? Ano. Tak to je. Co ještě na co zeptal?
Na Ježíška, jak se těšíte za chvílečku, jak přijde? Bude stromeček, myslíte? Ano? Tak to jo. Tak já vám přeju, aby se vám dařilo, abyste poslouchali hlavně, jak rodiče, tak paní učitelku. A rozdáme dárečky. Andělíčku, A že by si Mikulášku mohli skočit přes tu berlu. a můžete si skočit přes berlu. Tak pojďte, dobře. Dobře skočit. Dobře skázat. Jedu. No, výborně. Tak, další dáreček. Šup, počkej, tady dáreček. Šup, dobré. Šup. Ano? Rozdávaj. Tak, a dozady. Tak. Pomalučky, tak. Dobře. No to musíte to zelený smět. Počkejte, minutku. Dárečky. A další. Šup. Jeden. Doufám, že jste všichni poděkovali. Jo? Nebudem to bát čerta? Co? Já tě budu držet takhle, jo? Ano? Jo? Drž se. Neboj. Jo? Ano? Já se budu dát. Jdem pro dárek? Andělíčku, dnes nám ještě jeden dárek. Sedni si pěkně a prohlédni, co ti to ten Nikolaj dones. No sedni si tady, sedni si jak můžu. Maminka vták. Tak jo. Tady si počkej, Takže děti, ještě na závěr, že se s vámi rozloučím, aspoň, že jste se mohli pomodlit tomu Andělíčkovi, která bych vám porozdával také dárečky. Umíte Andělíčku mít strážničku? Ano? Takže jdeme ve jménu Otce. Jistě. No jste šikovné děti, těším se, už, to jsou hodné děti, těším se na vás za rok, jestli? Se těšíte, že? A doufám, že budete pěkně, v pohodě, se vám všechno bude dařit. A hlavně bacha na ty zubečky a na to jídlo, dojídat a tu zeleníku hlavně jest. A jste zdraví? Dobře. Tak. Ale někdy to zapomenu. No, opomenu to. Proto. Jo? dělat srandu ten čert. A my Mikulášku, my vždycky říkáme dětskám, že čert. Někde vždycky, když jsme šli na vycházku, viděla jsem jeden růžek tam, Ale ten ano, čert ano, paní zapomíne. ředitelko, nebojte se, já toho čerta tady, on teďka má permanenci, tento rok bude hlídat tady on. Jo? Ano, Tak tady už takového ten starý, velkého- co tady byl, ten už je zedřený, on říká, už to tady nevystojím, ale tak, proto jsem si nebral mladého. Dobře. Tak toho mladého tu nechám tady za tím komínem někde, nebojte. Někdy malinko někdo Ale zazlobí, ano, ale máme samozřejmě. šikovné děti, Samozřejmě. šikovné. A to jsem ještě zebral náhodu čerta, který umí psat, takže on mi to všechno ještě napíše. Takže to je v pohodě. A ten Jo? starý co dělá?
Ten starý už teďka půjde chrápat ke kotlu. Protože říká, že už je za ten rok tak promrzlý, že už potřebuje ty staré kosti nahřít. Tak už tady jde vyhřívat. Tak se mívajte, ze zdraví dostávajte, ať se vám daří a s Pánem Bohem. Naschledanou. Co to je triko? Jak to ví? Spadnu.